Dobrý den lidi, vítám vás Lukas Trix na svém kanálu. Oficiální oznámení. Jsem zpět, kámo. No. Začneme to rovnou gameplayem z Brawl Stars. Nevím, jak se to říká, gameplay. Bo jsem tak moc dlouho netočil na YouTube, že jsem zapomněl, jak se to říká. A říkám jen, jde se asi hrát. No za tu dobu, co jsem netočil, jsem dostal třeba Bustera. Což je celkem dobrý youtuber. A já nevím, co mám za play mod. Nebo jak se toho říká. I tak game mod. Já jde. Buster versus Buster. Kámo, Buster versus Buster. Svině, svině! Já jsem ho trefil! Střílej! Hodí, nesen mu nabije. Haha. Brácho, špatný, velký špatný. No tak pojď ty El Primovský debílku. On se mi dačuje! Přestaň se dačovat! Zabil mě jeden. Jeden blázen. No a co jste dělali zatím, co já jsem byl úplně mrtvej na YouTube? Kámo, proč dávají všichni tam ty dislikey, když někdo prohraje? Kámo, hele, jakože, když vyhraješ, tak nemusí se všem vysmívat. To je velká chyba Brawl Stars, za mě. Já se budu možná změnit Brawlera. Moc těžký. Dám se třeba brokovnici. What the hell? Píšou mi nějaký lidi na WhatsApp. A mě to je zajímá. Dobrá, jde se na to. Tři střely a 3 misy. Ty zhebneš, vole. Ne, já zhebnu. Jeden příšerej. Why? Ty vole, zhebni, zhebni! Já zhebnu. A pak se pomstil za sebe. Brawl Stars je skvělá hra, budeš se za sebe pomstít. Ale tohle už mám prohralý. Protože proti němu nemůže vyhrát, když byl navíc takovejhle. On se to prostě vyhne tím, jaký má útok. Pro mě zaléhal uchu. Tak to jsme asi to druhá hra neskončila moc dobře.
hele, schválně. Těšíte se na Halloween? Jo. Já už jsem se dokonce i nějak sladil ty bravléry. Třeba tady. Našel mám tady ten classic skin. Na Colta mám tohle, Colta skin. Tam ten skin. Tady ten skin, co jste asi viděli. Tady navíc patří do Bravloween. No prostě. Jsem si do Halloweenu dost sladil skiny. A asi tady ukončím video. Čau!